Společnost Black Food Market se věnuje primárně chovu larev potemníka moučného, kdy se snažíme o de facto primitivní prvovýrobu. Dále mezi další produkty patří fras, což je hmyzí trus, který dále maloobchodně prodáváme zahrádkářům a hobby kutilům. Dále ve spolupráci s našimi zákazníky se snažíme vyvíjet a poskytovat na trh potraviny na bázi jedlého hmyzu. Naše výroba je vlastně primitivní prvovýroba živočišného charakteru, kdy my se snažíme o to, abychom mezi produkty v závorce odpady, které by nenašly další využití v ekonomice, tak používáme jako krmivo pro náš chov a vlastně snažíme se držet celý cyklus od množení, produkční fáze až po samotnou separaci, vyčištění a následný prodej larev potemníka moučného. Naše firma rozvíjí téma udržitelného podnikání ve dvou úrovních. V první úrovni se snažíme o to, aby jsme naplnili zásady cirkulární ekonomiky a ve druhé úrovni je to hlavně to, abychom vytvořili jakousi náhražku konvenčním živočišným bílkovinám v podobě našeho hmyzího proteinu. Mojí vnitřní motivací, proč jsem založil společnost Black Food Market, byla ta, že jsem byl nespokojen, jak probíhá současná konvenční živočišná výroba. Co se týče budoucnosti s naší firmou, tak plánujeme expanzi do oboru krmivářství, kde opět jsme toho názoru, že situace je nadále neudržitelná.